Jeho otec byl účetní továrny na motocykly Java. Po absolutoriu gymnázia, kde aktivně působil v dramatickém kroužku, studoval na pražské DAMU, kterou absolvoval v roce 1956. K jeho profesorům patřili např. Vítězslav Vejraška, Stanislav Neumann, František Salcer a Radovan Lukavský. Poté nejprve působil v oblastních divadlech v Kolíně a od roku 1958 v Pardubicích. Odkud pak přišel do Prahy, kde postupně působil v divadle na Zábradlí, divadle na Fidlovačce, Paravan, Rokoko a v hudebním divadle v Karlíně. Ve filmu si zahrál celou řadu drobných či epizodních rolí. Jedna z jeho nejznámějších rolí je role nenažraného vojenského sluhy Balouna z filmu Poslušně. Hlásím z roku 1957 natočeném na motivy Haškova románu o dobrém vojáku Švejkovi za jednu světové války. Působil i jako úspěšný rozhlasový herec a estrádní komik. V Československé televizi se uplatnil jako úspěšný moderátor oblíbeného pořadu Komik a jeho svět, který zde převzal po svém předchůdci Miloši Kopeckém. Byl skalním fandou fotbalové Slávě. V divadle Rokoko založil a staral se o divadelní fotbalovou jedenáctku. Měl syna Aleše.